Ráda bych vám představila místní výměnný systém, který jsme tady zavedli tady v Praze, takže zpátky z jižních Čech do města, do městského prostoru. Taky vlastně je to iniciativa, která vzniká úplně z doma, tedy která vznikla v obnisku skupiny přátel, tedy která není podporovaná z hora, žádným zastupitelstvem nebo žádným poskytným starostům, který nás podporoval. V úvodu bych řekla o tom, co to je LED systém, obecně někdo ten pojem nebo formát výměného obchodu neznáte. Potom bych vám představila nebo v krátkosti jenom ukázala nějaké příklady z Čech, protože v Čechách existuje těch LED systémů už několik funkčních, právě i v jiných Čechách, který tady byl zmíněn. A na závěr vám tedy přeberu fungování naší skupiny, její strukturu a jak fungujeme, jaké aktivity podnikáme. Takže zkrátka LEDS, teda z anglických slov pro Exchange Trading System, znamená výměnný obchodní systém. Výměnný obchod nebo obchodní systém, jedná se o referenční výměnu, kdy se lidé v určité komunitě nebo v určité skupině lidí vyměňují mezi sebou produkty, věci z druhé ruky, služby, poskytují tam i v rámci nějaké sousedské výpomoci, vlastně i nějaké služby, které se jinak v rámci svého normálního podnikání. Důležité je tedy, že tam nejde o přímou výměnu mezi dvěma lidmi, například, že já bych poskytla nějaké přebytky ze zahrady někomu za opravu auta, ale jedná se o výměnu v celé skupině lidí, kteří jsou v tom systému zahrnuti, takže to prakticky spočívá v tom, že já nabídnu někomu přebytky ze zahrádky, on to zpracuje, někomu pomůže něco někam převést, někdo někoho ostříhá, takhle v rámci celé té skupiny cirkulují ty služby a ty produkty. K tomu ocenění těch služeb a věcí slouží kredit. Dalo by se to nazvat jakousi měnou, ale není to měna jako obecně, je to měna pouze virtuální. Je to kredit, který slouží pouze k ohodnocení těch věcí, protože ne všechny ty služby a věci mají podle těch lidí stejnou hodnotu. A ten virtuální kredit také vzniká vlastně společně s tím produktem. Ty peníze, nebo ta měna není netisknuta, není regenerována, nevytváří žádné úroky. Pokud prostě já se rozhodnu něco prodat za 200 těch kreditů, tak je to mé rozhodnutí a ten systém celý zůstává na nule, což znamená, že mě se ten kredit odečte, někomu jinému se přičte, ale vlastně nevznikají tam žádné nerovnosti. Důležitý je tedy internet v těch LED systémech, který vlastně značně usnadnil komunikaci a rozvoj LED systémů i v Čechách, protože vím, že třeba v Praze už LED systém před 10 lety vzniknul, ale právě neměl dlouhého trvání, protože ty lidi prostě nebyli schopni se domluvit, setkat se. Vlastně i ta administrace těch účtů je daleko přes ten internet jednodušší. Používá se k tomu speciální software, který už teda ty LED systémy mají svůj, že to nějaký šikovný člověk, ajťák vymyslí, anebo se používá mezinárodně software Cyklos, který na té běží LED systémy po celém světě, kde mají jednotliví členové svůj uživatelský účet, z kterého se odečítá, přečítá ten kredit a můžou tam vkládat inzeráty, poptávek a LED systém jako formát vznikl před 80 lety v Kanadě. Traduje se k tomu taková historka, že místní podnikatel v lokalitě, kde byla vysoká nezaměstnanost, jednou za ním přišel s žádostí o půjčku místní automechanik a požádal ho o to, aby mu půjčil peníze na opravu auta, teda na stavbu domu, že nemá za co si postavit dům. A další den za ním přišel stavař, že by potřeboval opravit auto, jestli mu na to nepůjčil. A ten místní podnikatel spojil tyto dva lidi, zprostředkoval mezi námi výměnu vlastně opravy domů za opravy auta a napadlo ho rozšířit to i na celou tu lokalitu. A potom vlastně se rapidně snížila nezaměstnanost v té oblasti, mohlo to
nás v Evropě, teda obzvlášť v Anglii a v Německu, jsouhle systémy rozšířené. U nás můžeme najít okolo 10 funkčních skupin, takže opravdu nejsme první, ale vlastně na těch skupin existuje i mnohem víc, akorát nemají nějakou potřebu medializace nebo jak jsou hodně lokálně vždycky vázané třeba k nějaké škole nebo k nějakému komunitnímu centru, tak vlastně nepotřebují nějak se medializovat, takže najít je někdy docela složité. Takže okolo těch 10 funkčních skupin, které fungují, jako hlásí se k tomu formátu LEDS. Společenské rozměry LED systému, to vám asi nemusím příliš zdůrazňovat, pokud je to místní ekonomiku, rozvoj té komunity, zároveň to snižuje nějakou závislost na tom globálním finančním systému. Některé ty LED systémy opravdu fungují jako nezávislé měny, my vlastně jsme začali teď v lednu, takže spíš to je pro nás taková hra nebo zajímavý experiment o tom, jak se dá fungovat bez peněz, ale třeba časem by to mohlo dosáhnout nějakého vyššího významu. Částečně se teda dá řešit nezaměstnanost. My třeba jsme rádi, vlastně na základě zkušeností od začátku toho roku víme, že se nám hodně hlásí do toho systému, nebo rádi by se stali členy lidí, kteří jsou nějak třeba sociálně vyloučení, nemají úplně dobrý přístup na obecný trh práce, takže dá se tam zahrnout i nějaký prostor pro třeba handicapované nebo pro jinak vyloučené, kteří se nemůžou nějak jinak uplatnit, tak v rámci toho LED systému mají dobrou příležitost. V neposlední řadě to teda propuje lidi podobného ražení, takže opravdu se tam najednou se skupuje skupina lidí, která si rozumí a která má nějaký podobný jiný problém nebo řešit jiné věci než nějakou ekonomickou část života, kterou se setkáváme a ta inspirace je širší. Jak jsme tady slyšeli od pana Guta, tak vlastně na tom vesnickém prostředí ty přirozené vazby jsou nebo ty vazby jsou přirozené, takže ta sousedská výpomoc je tam jasná a není potřeba to nějak nahrazovat, ale v tom velkém městě občas je potřeba zprostředkovat mezi těmi lidmi tu výpomoc, aby se k sobě lidi dostali, takže to slouží i takhle jako pomoc k tomu, aby ty lidi nahradili ty sousedské vazby. Ty české LEDS, teda rozhled se v Brně, je ta skupina, která je největší, používají místní měnu brněnský kredit, neboli VRK. V současnosti mají asi 130 členů, fungují už několik let, takže jsou to takový zavedení a od nich jsme také získali největší inspiraci k našemu LED systému, k našemu rozhledce. A v současnosti, když jsem se ptala právě na zajímavosti z toho systému, jak by ho popsali, tak popisují výraznou deflaci té místní měny oproti koruně a poslední dobou teda takovou stagnaci nebo spíš ustálení počtu členů a těch aktivit, že prostě se už to tam tak zavedlo a už nepotřebuji to nějak rozšiřovat. LEDS na Valašsku, to je taková odnož právě brněnského rozhledce, neboli spíš Alena Suchánková, která je největší průkopnicí LEDS systému, největší propagátorkou, se odstěhovala z Brna do obce Ruščka, takže vlastně tam zavedla i svých místní komunitní projekty vedle permakulturních právě i ty LED systémy, takže ten LED systém funguje i tam s místní měnou využití. Ale v posledním rozhovoru jsem zmínila o tom, že vlastně už přechází volně z LED systému na ekonomiku daru, že vlastně už ten systém ani nepotřebuji právě používat, že už si ty věci jen tak dávají a nikam to nepotřebuji zapisovat. Svobodné Jesenicko, s těmi jsem se ještě nepotkala, jenom komunikujeme po e-mailu s místní měnou svoje. Ty se tam snaží pomocí lokálních jarmarků to nějak aktivizovat, nicméně se jim to příliš nedaří podle jejich slov, ale jsou rádi, že to propojuje právě ty lidi na podobné úrovni.
ukázka toho brněnského rozhlednice, jak vypadá ten, ty stránky internetové, abyste měli představu. Když člověk se chce něco dozvědět o LED systému, tak většinou narazí na tuto stránku, kde může vyplnit nějaký registrační formulář, jako to je z Brna, tak se i nějak přejde do té skupiny pomocí procesu, který je tam potom popsán. Woodsop z Českých Budějovic, to je skupina právě z jižních Čech okolo Českých Budějovic. Krásný je o tom natočený film nebo dokument Terezy Rejchové A kdo je tady flákač z cyklu České televize. Myslím z cyklu Náš venkov. Takže se to dá najít normálně v archivu. To takový, my to vždycky pouštíme na večerech o LED systémech. To je takový hodně motivační tam vidět vlastně ta radost z toho komunitního sdílení. A tady jsou vidět i vlastně na té stránce inzeráty, za kterých za jejíž pomocí ty výměny probíhají. Teď v té naší skupině Pralec, ta teda vznikla ve skupince Přátel, nejsme nějak organizováni, nemáme občanské sdružení. Spustili jsme ten systém od začátku roku 2015, čímž tady předcházelo nějaké několik setkání, kde jsme si tak formulovali, co by tak ten náš výměný obchod mohl znamenat. Každý se tam přicházel s jinými představami. Já jsem třeba vůbec nevěděla, co tohle systém je. Akorát jsem tak nějak intuitivně chtěla s lidmi sdílet věci a služby bez pomocí peněz. Ta představa se dívala, byla jsem režisér, který do té skupiny vstupoval s nějakou zkušeností z německých komunitních lokálních ekonomik. Takže jsme na začátku měli takovou představu, že budeme na papírových fakturách, které budeme nosit někam na nějaké sběrné místo, si zapisovat, kdo co komu dal, ale potom vlastně, když jsme zjistili, kolik těch LED systémů už funguje a že existuje ten software tomu určený, tak jsme se inspirovali tou brněnskou skupinou, že to teda budeme mít za pomocí toho internetu, že to bude jednodušší. Na té první schůzce ustanovující jsme spolili i výkonný výbor, který teď tvoří takový jádro aktivní, okolo kterého se vytvořila také skupina průvodců, kterým se jinak v posledních let systémech říká brokři nebo brokers. To jsou lidé, kteří nějak už jsou v tom systému aktivnější a mohou přidávat nové členy, protože ten systém není nastaven tak, že by někdo mohl přijít na internet, vyplnit ten formulář, ale nutnou podmínkou té účasti v té skupině je osobní schůzka s jedním z těch členů, který vysvětlí tomu potenciálnímu zájemci to, jak ten systém funguje, jak se tam vkládají inzeráty, jestli to je vlastně pro ně úplně vhodné, ten člověk se může rozhodnout, jestli chce do toho LED systému vůbec vstoupit, jestli je to pro něj vhodné. Protože kvalita toho LED systému se odvozuje od aktivních členů. Může se stát, že se prostě vám přihlásí 100 členů, ale pokud mezi sebou nevědělí, tak to akorát administrativně překáží, nebo podle tohle systém není tak kvalitní. Jednou ročně se schází valná hromada, která se tady ještě nesetká, ale je to setkání všech členů, které plánujeme na konci roku, kde by se měl znovu zvolit ten výkonný výbor a ujasnit si nějaký základní pravidla, který už byly teda daný na začátku, ale ten systém se vyvíjí, my vlastně moc jsme nevěděli na začátku, kam se to bude vyvíjet, co bude potřeba, jsou různé nápady a vlastně právě jak tenhle systém zkvalitnit, jak zkvalitnit komunikaci mezi členy a jaké různé aktivity jiné by se daly kolem toho podnikat. Největší tou aktivitou naší je toho jádra těch průvodců toho výkonného výboru je přidávání nových členů, protože to zabere nejvíc času. Každý potenciální člen se sejde s jedním z těch průvodců, se píše o sobě krátký text, který potom má na svém profilu v tom uživatelském účtu a kde je popsáno, jakou má motivaci do toho LED systému vstupovat nebo se tak obecně rámcově chce vyměňovat, ale většinou to necháváme na těch členech, ať se o sobě se píší představení pro ostatní, jaké chtějí.
a dohodli jsme se na roční poplatku, že každý platíme 50 korun a 50 pražců, což pražce jsou to náš, ten náš kredit, takže 50 korun platíme na společný server, z kterého platíme ten společný server, a 50 pražců jde na administrativu celého toho, protože se tam všichni to děláme ve volném čase, tak aspoň když můžeme občas rozdělit pár pražců mezi ty, kteří se tomu věnují nejvíc, tak to pomáhá. Děláme tematické večery, vlastně od začátku roku jsme udělali 10 tematických večerů, různě po kavárnách, po spřátelných místech, je to asi místo, kde, nebo záležitost, která nejvíc poutá nové členy, která vlastně nám zajistila ten prvotní nábor těch členů, protože ten let systém nevím, funguje v počtu 100-200 lidí, takže v podstatě na první nábor těch členů jsme použili ty tematické večery, kdy se pouštěl i ten film. Milan Smrš tam měl takovou obecnou přednášku o lokálních ekonomikách a jejich významech. A lidé měli teda možnost se tam zapojit do toho pravenců. Důležitou součástí těchto systémů, ty fotky jsou teda hrozně nekolektní, že tam byla tma, ale jsou setkání členů, kde se členové můžou setkat na osobní úrovni, vždycky se to dělá u někoho doma, nebo teď to květové setkání, že je na zahradě, probíhá to formou společného jídla, společného rozhovoru, tak nějak, tady to bylo na faře na Břevnově, kde vlastně nám ty nás členy poskytla prostor, tak to vypadá jak nějaké setkání na to lidské hlavě, ale... Je to u husitů. Je to teda setkání let, kde tam zrovna máme nějaký kulatý nebo kruh, kde si každý říká, co vyměňuje a jak se mu líbí v let systému a co by chtěla něco změnit a jak ty koruny jsou špatný, jak už jenom v pražcích. A právě tam je i součást toho setkání je trh, kde si lidé mohou reálně ty offline vyměnit věci, výrobky, věci ze zahrady. K dalším aktivitám tady patří pralist, což to jádro, kterou my rozesíláme, takové informace, novinky pro ty nové členy i pro ostatní s praktickými informacemi, když se nedají nový průvodci, nebo kdy jsou předávací místa, protože jsme instalovali různě po Praze výměnné truhly takzvané, které značně usnadňují tu výměnu. I když jsme rádi, když se ta výměna děje na osobní úrovni, tak není nutné vždycky kvůli každý barmádě jezdit za někým a pokud někdo třeba peče každý týden chleby pro někoho nebo něco poskytuje pro hodně lidí, tak je pro něj jednodušší to dát do té truby někde v centru, než to rozvážet po celém městě. I když máme i takové členy, kteří vlastně za úplatek v těch pražcích rozváží a dělají kurýry. To jsou výměné truhly. Vlastně se to docela hodně osvědčilo, takže hledáme i místa většinou v těch úzlech, kde se ty lidé nejvíc setkávají, takže na místech, kde pracují, kde kam chodí do kavárny, nebo kde se to vlastně hodí těm členům. Zajímavé je, že se ukázalo už od začátku roku, že ta lokálnost je opravdu jako důležitým aspektem tohle systému, že prostě člověk se nerozhodne jet pro salát do Horních Počernic, ale je důležité si vytvořit nějakou skupinu kolem sebe, vlastně v místě svého bydliště, takže i ty průvodce máme, jako má ten systém udělaný tak, že průvodci v místě bydliště vlastně přidávají lidi, kteří bydlí okolo něj v té lokalitě, aspoň po té Praze, protože ty lidé se prostě scházejí daleko s nás. Takhle vypadají ten náš software na stránkách www.talec.cz. Já jsem si myslela, že tady nebude internet, takže jsem to tam jen takhle zobrázkovala. Takhle je ta úvodní stránka, pokud vlastně se stanete členem Talecu, tak se dostanete na tuto úvodní stránku. Je tam vidět, že máte nějaký svůj profil, na kterém je právě ten medailonek úvodu, který si můžete měnit, ale každý, kdo v tom systému se rozhodne se podívat, tak se může kouknout vlastně
rámcově jste a co jste vyměňoval, protože ty transakce jsou tam viditelné. Je tam viditelná i nějaká zpětná vazba, která se dává na ten obchod vždy, když si od někoho něco vyměníte, půjčíte, tak ohodnotíte tu výměnu tak, aby ostatní věděli, jak ten obchod probíhal, aby ostatní věděli, jestli s tím členem radu obchodovat či ne. Jsou tam nějaký, je tam nějaký kalendář akcí, nejnovější nabídky a poptávky, vlastně ty inzeráty, ty jsou, abyste viděli, jak vypadají ty inzeráty, tak to jsou zde na poptávky, které tam vkládají, vyměníme se opravdu všecko od obědů, když si někdo vaří oběd, tak to nabídne i větší skupině lidí přes věci o dětech, při nejrůznější služby pomoci v domácnosti, všechno možné. Tak už jenom rychle pár grafů. Tady je počet členů, který teda teď se ustál na 90 lidech. Z té počáteční krátké malé skupiny, ale ten každodenně vzrůstá. Tady je vidět počet transakcí a inzerátů, takže je vidět, že tak na každý třetí inzerát je potom teda nějaká transakce nebo nějaká výměna. Ne všechny inzeráty prostě najdou svého uplatnění. A poslední tady protočené pražce, co nevím, jak to mám napsat, ale prostě množství té měny, která proběhla tím systémem, která byla teda značně vysoká v tom březnu, kdy bylo to setkání, kde se všichni domluvili na tom, co si vyměnili, nebo si to i reálně vyměnili. A teď zase předpokládám, že v každém bude zase se navýší tím setkání. Tady jsou jenom nějaké kontakty, kdy se chtěli dopřihlásit. Tady stačí napsat na info.pralec.cz a budete spojeni s jedním z průvodců. A to je to všechno.